Servus a vítejte. Vůbec nevím, co mám dělat, ale to neznamená, že to vzdám, že jo, samozřejmě, protože ono jako vůbec nevím, co mám dělat, bych v podstatě mohl začínat každou, jakoukoliv hru, jakoukoliv sérii, jakoukoliv epizodu, takže jdem se podívat, co budou dělat červený. Takže jdeme sejmout, prostě vlítnu na ně. Hej, co seš zač, ty vole? Haló? Dokázal to. Byl tady někdy král tak ušlechtilý nebo válečník tak silný? Už jdu, Nikole. Setkáme se na poli bitevním, třeba že mezi námi stojí všichni pekelníci Šeo. To je všechno. Počkat, úkoly splněny. Moment, to znamená doruč zprávu Nikolajovi. Tak jdem na něj, vole, na pošuka. Počkej, jak to, že je tady jeden, druhej? Hej, co seš zač? Ty vám nevím, jestli... Do prdele, vole. Hej, no, tak to je v prdeli, vole, kurva, já nevím. Do píče, kolik mám peněz? 12 000, ty vole. To znamená, že tam toho moc nenakoupím, ty vole. Takže co s tím, ty kurva? Do práce, tyx, do prdele práce. Tak jo, no. Hele, prostě sejmem tady... Ty se tam budu muset vrátit, vole, nějakým způsobem, nevím jak. Ale to máme v pohodě, červený. Tak schválně, tenhle ten pošuk jde zpátky, blbec. Tenhle ten pošuk jde... Jo, počkat, on musí... Tak jo, vole, ten ho sejmul z ho, nebo z ho nesejmul, ty vole. Vy si tady... Brďo. Ten medailonek bych chtěl. Lorde démonů, přísahám u duše svého otce, že tě pošlu zpět do pekel, odkud přicházíš. Nesmé, mladý králi. Kdo? Co jsi zač? Já jsem smrt. Cože? Nemáme zájem. Ne, to je něco jiného. Vše je teď prostší. A daleko komplikovanější. To nedává smysl. Počívej, můj králi. Poslal jsem pro léčitele. Léčitele? Je pozdě. Nepomůže mi ani léčitel, ani laskavost archandělů. Tohle nespůsobila obyčejná čepel. Jsi si jist? Cítím něco jako magii démonů. Jed! Nikolaj! Nikolaj! Isabela? Isabelo. Nej, Isabelo, prosím, ne. Nechtěj ho takhle vidět. Nechtěj si ho tak pamatovat. O, má lásko, co ti to udělala? Přišla jsem tě zachránit. Selhala jsem. Ty ne, má lásko. Ty ne. To já. Mé království nemá dědice trůnu. Vše je ztraceno. Říše je zachráněna, můj králi. Za to nebudeš zapomenut, stejně jako tvůj otec. Království. Godriku, přísahej. Přísahám, můj králi. Královna Isabela bude vládnout na místo mě. Střeši ji, ochraňuj ji. Ale nebyla korunována. Přísahej. Tak přísahám, můj králi. Nikolaj. Isabelo. Nech tě provází Elrad.
kéž nás vede všechny. Otec a teď syn. U Elretova světla, koho budu muset přežít nyní? To tvé světlo a Elret. Kde byli, když zabíjeli Nikolaje, když vraždili Beatrice? Lady Isabelo, já... Královno Isabelo. Lady, já... Královno Isabelo. Královno Isabelo. Ne, prosím, nedělej. Elret, pokud si mě dříve neposlouchal, tak poslouchej teď. Při krvi mé lásky a mého rodu přísahám pomstu všem démonům, jejich vládci, jejich pokolení i té bestii Agraelovi, který dnes provedl ten zločin. Mise byla úspěšná. Jupí! Takže máme hotovo, tyva, 4 měsíce, ty vole, já se tady sral s tím 4 měsíce, vole! No dobrý, máme to. Tak, nechci, C1, počkat, tak, to je fuk. To je jedno, počkat, co je tady to? No, to je fuk, takže zavřít a... Počkat, to znamená, že bych měl mít teda teď tohle volené. Proč to nepokračuje? Jak zavřít? Počkat, kapitola. Hej, proč to? Takže bych měl jít tady to. Tak. Kampaň pekla. Moment. Agraela, který nesplnil úkol, jejž mu zadal vládce démonů, pronásleduje Griffy armáda pod Godrikovým velením. Smrt mu již šlape na paty a jeho budoucnost je při nejlepším nejistá. Pán démonů bude muset najít způsob, jak se z této situace vykroutit. No, jsme v hajzlu. No nic, takže za prvý, hele, ten koník je dobrý, tyhle náhrdelník zvyšuje morálku. Beru pekelnýho oře a jdeme kurva na to. Tak. Jaro, jaké máš zprávy o našich necátelích? Griffy armády blokují všechny hlavní silnice mezi námi a městem Gehenna. Naši impové spatřili elitní jednotku vedenou Godrikem, která nám je v patách. Kurva. Myslel jsem, že po mé hlavě bude doužit spíš Isabela. Isabela? Odjela v slzách pohřbít svou oblíbenou mrtvolu. Godrik se stal jejím nástrojem pomsty. A chce tě dostat živého. Takže nejsou tu žádná spojenecká města, žádné posily a žádná příležitost k odpočinku. Nic tedy nenasvědčuje tomu, že by nudný týden zpestřila nějaká výzva, že? Tak jo. Nastal nový týden. Týden smrtelného klidu. Jaký mám teda nalezení cesty do Sheogu? Tak jdem do Sheogu. Jdem na ně. Utečte. No tak si aspoň zkouknu, co mám za... To je hodně pěkný. To je hodně pěkný. Kruci, oni mají tu střeleckou, že jo? Do prčic, ty vole, ale kurva, polovina. To říkám, do prdele, vole. Tak nic, no, jdeme dopředu. Tady ten, do prčic, vole. Tady ten taky dopředu. Tak, co můžeš? Ukrást manu, jak to, že... Počkat, co je tady to? Brána jednotka, ovládá, nechci. Aha, tak to asi můžu jenom ukrást tomu. 0 až 1. To si děláš srandu, ty vole! Hej, ty blbečku! Počkat, já musím, zkusíme tohodle. Jak to, že to předtím, ty vole... A jedno, vole, se tady s tím poradí už do prčic. Neporadí, ty vole, jo? 1. Tak, pejsku, běž na něj. Ty vole, jsem fakt jednoho ztratil, ty vole, už. Ty vole, tak jo, no, OK. Takže sem, vezmem si, co to je? Boty rychlé cesty. Co to dělá? To se musím podívat.
Zvýší rychlost pohybu. Super! Tak jo. Počkat, co je tady to? Nemám tam žádnej... Co? Modrej a světle hně... To si děláte prdel, ne? Co to kur... Aha, to jsou nějaký ty. Já jsem si možná měl přečíst, co to dělá. Počkat, cože to je? Mágova chatrč, odhle oblasti mapy do vzdálenosti od mágova oka. Super. Tak, jak jsem na tom... Do prčice, tady to. Čarodějnice, jasně. Tak, čarodějko. Strana čarodějnice žijí podivné chatrči, tvoje poslání z nějakých záhadných důvodů, které zná jen ona. Tě během tvé návštěvy naučí umění logistiky. Jupí, logistika je dobrá. Neříkám to jenom proto, že jsem ji vystudoval. Tak, co pak máme tady? Houf, velmi nízká. Počkat. To jsem taky nevěděl, vole. Že tady můžu točit, vole, tím. Hele, další ten. Další artefakt tam bude. Tak, pojď, hele, tady ty. Dopředu. Tak, dopředu. Tak, 9 až 17. A tak to musí být ta silnější asi nejspíš, ty vole. Ne! Do prčice, já jsem měl dát na tyhle ty, i když volně to jedno. No, to je fuk. Tak, co tady? 15. Ne. Dostanu se tam, super. Tak, máme teda hotovo. Tak, počkat, základní obrana. Snižuje poškození, utrpí v boji zblízka. Lepší brána, schopnost pána démonů. Sukuby, taky jejich vylepšená verze, mají schopnosti otevřít bránu na pláně pekelná přivez na bojiště posily. To je dobrý, ty vole, pekelný oheň. Trvládá pán démonů mají šanci 30%, že při útoku způsobí další poškození ohněm. To je dobrý, ty vole. Získává speciální bojovou schopnost. Na přátelské jednotky, které se chce provést odvetný útok, nebo kouzlo může seslat znamení prokletých. Ty vole, jestli ten pekelný oheň, anebo... Ne, dáme pekelný oheň. Ale zase artefakt. Všeho míra koruna, nebo co to je, jak se to jmenuje. Ale blbost, je to tam. Možná hrdinovi dohlednout dále. Jo, vševidoucí. Vševidoucí koruna. Do prčic. Tak, jak jsme na tom? Počkat, co mám dělat? Já musím objevit... Do prčic, co se děje? Kurva ty kre... To tě mám šmejde se jí... Do prčic, ty vole! OK, asi jsem v hajzlu. Tak jo, do prčic. Tak, počkat, tady to... Ne, ten nemá takovej dolet. 4 až 5. Zkusíme to. OK. Tak, super. Přesně takhle jsem si to představoval. Štěstí. Odhalila se část mapy. Tak, co tady? Pojďte ke mně, kreténi. To si piješ, díky. Tak, vezmem tady dře. Sice nevím, čemu mi to bude. Tyva, tady to prčic. Tady jsem se asi zapekl a já musím... Počkat, tady se můžu skrýt. Tak to mi je k hovnu, vole, tam se skrývat nepotřebuju, vole. Respektive ne, nepotřebuju. Hej, co tady vymýšlíš? Hej, co seš zač, ty vole, proč tady máte 80, ty vole, postav, kurva, a já mám jenom jednu, vole. A proč jsem si tady... Počkej. Já jsem nenavštívil tuhle tu chatrč, to si děláš srandu. Jdou pět zlodějů. Doprčic. Tak, musím se tam podívat, protože jsem idiot, vole. Aha, nejlepší hrdinové. Počkat. Zde si můžete zakoupit informace o postupu ostatních hráčů. Počet hrdinů. Za 250. Aha, tak to jsem nemusel sem chodit vůbec, ty vole, do prdele. No nic. Tak jsem to posral. Tak to jsem posral hodně, vole.
To jsem posral hodně a ten pošup mě sejme, ty vole blbec. Jak to, že... Ty kreténe! Já jsem v prděli. Ten pičus, ty vole. Přijmout. Berem, démona, berem. Tak, tady. Jenže já se odsud nedostanu, ty vole, kolem něj, do prdele. Jdi do hajzdu, kretén. A to jsem v prdele. Ty pičo, děláš si ze mě kozy, vole. Tak, berem, díky. Jsme na tom. Armádu. Tak, jak jsme na tom tady? Bez šance. Ty vole, to si děláš kozy! Ty vole, se v prdeli. Tak, má střeleckou píču svěbanej. Tak jo, pojď dopředu úplně, vole. Ty vole, to je škoda, vole. Ach jo. Ty hajzle zatracenej. Tak, 2, 16, super. Jak říkám, jsem v prdeli. Ten pošuk, ty vole, počkat, průzkumnictví, lepší logistika. Zrychluje pozemí, jo, tak to potřebuju. V tuhle chvíli to fakt potřebuju, ty vole. Povoz, obsahuje malé množství surovin nebo náhodně zvolený cenný artefakt. Dobr! Já jsem v hajzlu, ty vole. Kopec rtuti. Možná nebudu se skrývat, vole, co je tady zase za píčovinu. Ale nějaký rád... Zahrada čeho? Chaunů? Proč se... Jo, již naučeno, dobrý. Tak, pojď. A co já teda musím udělat? Hej, oni... Kdo je kurva světle hnědej, ty vole? Nalezli cestu. Hej, počkej, já potřebuji tebe. 500 peněz. Ty blázne, bláznivej. Co je tohleto zas? Ty vole, jsem to otočil, ty vole, teď nevím vůbec, kde jsem, kurva, do prdele. No nic, hele. Máte? Dobrý, nemají. Takže... Ale jo, jdeme dopředu. Já ty si myslím, že nebudou tak dobrý. Respektive nikoho. Super. OK. Tak jo, jeden je dole. Tak, nikoho. Prčic, vole. Já nevím, jak dlouhý budu mít dosah, ty vole. Dobrý, tady to vyšlo. OK. Ne, ty vole! OK, dobrý, no. Tak, to mi vzal dva rarášky. Ten hajzl. No, to je fuk. Tak, naučil se nové kouzlo. Výdrž, super. Dobr, co to kurva... bez kde do prdele, tam nejdu. Co je tady to? Mágovo oko. Hej, to jsem ale tady odhalil, ne? Jap. Takže asi jdeme sem, hele, no. Tak jo, no. Tak uvidíme, já potřebuji cestu do Sherwoodu, nebo kam to bylo, vole. To zase bude, ty vole, keců, vole, že jsem řekl Sherwood místo, ty vole, z toho správného slova. Nebo toho správného názvu, ty vole, který... Čím jsem se dostal na... Shogu, jo, čím jsem se dostal na tu... Na listinu zapovězených. Počkat tady, ale jo, jdeme sem, hle. Ty vole, já do prčic. Tak, tyhle ty mají, ale no, tak jasně, vole, když mají asi luk se šípem, ty vole, tak asi budou střelecký, ty vole. Ty jsi taky genius, vole. Tak. OK, hele, je to... No, je to jedno, vole. Tak, tenhle ten vystřelí.
Cože? Si děláš prdel, ne, ty vole? Tak jo, no, tak jdem dopředu. Ty vole. Co to bylo, jako prasklý štěstí, vole, nebo co? Ve jedno, vole, vem tohodle, Rarášek vezme toho druhýho a je to. To říkám. Tak, máme? OK, 25, expresní logistika. Já to potřebuju, počkat, hledání cesty. Snižuje postih za před... Ne, dáme si tu expresní. Tábor, super. Super, co je tohleto? Lovecká bouda, najímat. Počkat, tohle jsem navštívil. Tady to si vezmu. Tady mám nějakou další mapu. Jo, mapu. Jo, mapu. Co se mi odhalí. Tak, OK. Tak, entíku. Nestřílíš, ale já jdu dopředu. Já tady doufám, že budou to, vole, že budou jako pomalí. Tak, nikoho. Nikoho. Nevadí. Tak, pojď dopředu. Jak nikoho, ty vole, do prdele? No nic, tak jdem na něj, no. Ty ve, to si děláš kozy, vole. Jak to mám, kurva, asi. Kdy tam bylo malá, vole, náročnost. Ty vole, nikoho. To se taky úplně posrali, ne, vole. Dobrý. Hele, entíku, vole. Tak, počkat, tam je. Tyhle ten trpa... Jo, dobrý, Rarášek ještě může, nebo už může. Tak, super. Jak to, že tady ten zezelenal, vole? Jak to, že jsi zezelenal, ty vole? Vlaď mu to. No, je to. No, tak to nebylo úplně dobrý, ale nevadí. Já potřebuji najít jenom cestu do Shogu, vole. Nic jiného nepotřebuju, hele, dej sem. Ty vole, boty volné cesty do prdele. Proč mám ty vole dvoje boty, kurva, vole? Co umožňuje hrdinovi bez postihu cestovat po nerovném terénu a zvyšují rychlost pohybu po souši. Počkat. Bez postihu, jasný, v nerovném terénu, vole, bude lepší. Počkat, co je tady to? Neutrální hráč. Berem, vole, sice jsou, ty vole, sice to asi bude postih k morálce, vole, si myslím. Ale to teď, kurva, nebudeme řešit, ne? Tak oni mi to tady... Tak, super. Dobrý, tak jedem. Do prčic, vole, já se poseru. Super. Takže jeden, ty vole, oni vystřelí dvakrát všichni, ty vole. On mi vezme, ty vole, pět. Tyva, tady mi vezme 7, děláš si prdel. Dobrý! 4 až 7. O. Dobrý. 1. Tak, super. Asi je to jedno, vole. Majzí ho. No, je to. Tak, dobrý, když zemře tenhle ten elfík. No, nevím, jestli by se elfík přidal. Lepší útok. Jo, bereme lepší útok, vole. Tak, já potřebuju tohle. Odhalila se část mapy. Tak, ale já potřebuju nějaký, vole, najít cestu do Shogu, vole. Nevím, kde to vůbec, vole, mám hledat. Co je tohleto? Kámen vědění, nebo co?
To je tady nějaká pičovina, vole. Ty, kde si mám vzít, vole, ty? Já jsem se možná měl vysrat na to, vole. Já jsem se fakt měl vysrat na ty souboje. Protože... On jde po mně, vole, piču. Hej, proč jsem se nešel sem? Protože jsem kokot, vole, ale to nevadí. Na to už jsme si všichni zvykli, vole. Aspoň teda doufám. Průzkumnictví. Hrdina získá k viditelnosti hledáním cesty. Postih, základní válečné stroje, expertní útok. Beru útok, vole. Tak, nízká, tohle beru. Hej, počkat, tady zombíci, vole. Do prčic, proč mám... Počkat, co je tady? Kaple. Počkej, ty vole. Do prčic, já jsem idiot. Duchové vyjebaný. Super, vole. Co? Hej, počkej, já jsem idiot. Dobrý, 4 až 7, vedle. Ha, jako bych to neříkal, ty vole. Další vedle. Samozřejmě, vole. Tak, koníci, vole. Tak, 6 až 9. Do prdele, vole. Už osejměte, vole. Díky. Tak, a teď já jsem chtěl ale jít sem. Kurva, vole, kde mám najít? Počkej, co seš ty zač, vole? Tady bude ta cesta, vole. Možná. Tady by mohla být ta cesta někde nějakým způsobem. Co je tohle? Stan červeného kliličníka. Co? No nic, vole. Já to asi budu muset... Ty vole, tak to je v prdeli. To je v prdeli, vole, já vůbec nevím, jestli... Hele, přijdejte ke mně. Do prčic, ty kra... Ty seš fakt vypatlaná, ty vole. Kaple čarovné myšlenky, super. Hele, zkusí počkat, co je tady to? Větrný mlýn, jednou týdně poskytne malé množství náhodné suroviny. Já myslím, že suroviny mi jsou k hovnu, ty vole. Prdele, tyhle taky, vole, můžou jít do hajzlu, vole. Tak, takhle. Takhle. No, tak, pojď dopředu, no. Tak, jedna, dva. Jedna. Snad ne. Dva. Tak. Dva až tři. Tak to zkusíme. Dobrý. 6 až 8. Ty vole. Krucifix. Hotové. Dobrá. No, ale dostanu se vůbec nikam, ty vole. Jak to, že... Hej, počkat, já nemám... Já jsem plnej. Aha, no tak nic, no. Tak nic, no, ale já jsem asi... Já nevím, jestli tohle je... Hej, co seš zač, vole? Normální. Jo, na tebe seru, blbečku. Já to zkusím, ty vole, k tomu klíčníkovi. Nevím teda, jestli jako to pomůže k něčemu. Takhle. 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 Tak, jedna. Jdem na tohle, ten je nejsilnější. Aspoň to tak vypadá. Dva, super. A, kruci. Dopr... Jedna. Vezmem tohle. Tak, 33. Tak to je mi k ničemu. 2, 1 až 2, 1 až 3. Vezmu tohle. No tak, konec, super. Tak, pejsku. 3 až 4. Proč
čist, nejdem na tohle. Ne, počkej! To není pejsek, ty vole, já myslel, že pejsek jde teďkonc, ty vole, do prčic. Pět, OK. A kon. Proti tady tomu, ty vole, není úplně dobrý tenhle ten. No dobrá. Tak jo, OK, navigace, hledání, lepší brána. Berem lepší bránu, sice nevím, k čemu to bude. Co je tady to za počuka? Hej, já nevím, co mám dělat, vole, počkat, tady je ten klíčník, tady si musím získat nejspíš klíč, vole, takže získáme klíč. Nebo zkusím získat klíč, jestli mi teda nenakope prde. Dobr! To je kreten! A já to budu se celý opakovat, vole. Já se pobleju, vole, ty ču... Tak to ses úplně posral, ty vole. Hej, do prdele, vole! No nic, jdem dopředu. Tak co vymyslíš, ty kreténe? Nikoho, vole, sto? Ty piče, potřebuji tady ty vole sejmout. No, super, ty vole. Hej, ne, přestaň, vole, blbečku, vole, vymýšlet píčoviny, vole. Já potřebuji ten klíč, ty vole, do prdele. Jdi do hajzlu, kreténe, vole, neser mě. Je zase nějakou obranu vyjebanou. Ty čuráku. 0 až 1. 6 až 7. Tak to zkusíme sejmout takhle. Ty vole, to je hajzl, vole. To je hajzl, vole. Tady na ty kašlu. Počkat, co je tady to za pošu? Jo, to je taky, ty vole. Tak to musíme na tohle toho, ty vole, vlítnout. 2 až 3. Ale já jdu na něj, vole. Do prdele, vole. Ty kreténe, vole, vyjebanej. Ty ses úplně Ty ses úplně posral, vole. Ty vole, 1 až 2. Do prdele. Můžeš jít do píči, ty kreténe, vole, vyjebanej, skundik si chte, vole. 1 až 2. Super, ty vole, to mi je úplně k hovnu, vole. Jak to že? Tak to seš čurák, vole. Kolik má? 8, máme tady nějaký kouzlo, vole. Hovno, já mám manu, ty vole, do píči. 2, 1, vole. Super, ty vole, super! Nikoho, vole. Vezmem tohohle pošuka, vole, já potřebuji toho anděla do prdele, vole, sejmout. Běž do píči, zmrde. Co zas vymýšlí? Tak to ses posral. To ses úplně totálně posral, vole. Super, konečně může jít tady ten nejlepší, ty vole. Dobře. Jdi do prdele, kreténe. Tak, počkat, 2 až 3, anebo ty vole, já budu muset, jak se jim tohle, ty vole. Jasně, vole, do prdele, ono mu jedna zbyde, vole, píčusovi, vole, do píči. Ach jo. OK, jsem píči, vole. Jde tady ten vymr... Ty vole, on mu dá fakt jako za... No tak to je v píči, vole. No tak to je v píči. Tohle chci, vole. Super, vole. Skvělý, vole. Tak, OK. 3 až 5, vole. Skvělý, ty vole. Já potřebuji na toho anděla, vole. Bude anděl na tohohle toho. Tohle je taky píči, vole.
Jasně, vole, sejmí, vole, proč ne, kundo? Hej, ty píču si vymrdanej, vole! Ty seš čurák, vole. Hej, proč nemůžu sejmout tohodle, ty vole, do prdele? Po jednom ho budu tady zabíjet, ty vole. Super, díky. Tak jo, no, tak to vezmeme takhle, ale jsem mrtvej, vole. Hej, kde? Jo, tady. To ses posral, ne, vole, čuráku. Já to prcám, vole. Já to prostě pohodě, nic se nestalo, vole, do píči, vole, jenom jsem tady, vole, šel úplně zbytečně do píči, vole. Pak jsem nějaký vymrdanec, skurvená, vole, do píč. Mrdám na to a příště to uděláme znova a líp. Tak jo, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.